Jsem rád, že jsem to obhájil po třetí a znamená to pro mě hrozně moc, protože vím, že to není asi jenom moje zásluha, ale třeba i celého týmu, jak už ve Spartě nebo v repre, všech trenérů, od kterých jsem dostal důvěru. Samozřejmě rodina a manažer. I když ten rok nebyl úplně dobrý, asi to všichni víme. A byl vlastně covid, i to zranění, ale i přesto si myslím, že se to stihlo hodně za ten rok a určitě jsem rád za ten rok. Vlastně jsem nastoupil na Slovensku, byl to první start, který se zapsal do historie, za což jsem strašně rád a vybudoval jsem si tady pozici, na pozici, která mi sedí asi nejvíc, za což jsem taky rád a myslím si, že se nám i dařilo. Už jsem s tím měl zkušenosti vlastně na pravé noze, teď to mám na levé a no, bylo to těžké, jako. Jel jsem na Moravu, zavřel jsem se tam na 14 dní. A postupně času to bylo lepší a lepší. No. Museli mě pomáhat, ať už kamarádi, nebo rodina, nebo přítelkyně. Těžké období to bylo, ale myslím si, že teď už jsem se z toho dostal nějak. A teď už věřím, že to bude lepší a lepší. Zranění k fotbalu patří a takhle jsem to tak i bral a myslím si, že to vrátím ještě silnější. Když jsem nějak začal jezdit na tu Letnou, tak a viděl jsem tady ten trávník zelený zase tu Letnou, tak mi bylo trošku smutno, ale teď už, jak je to blíž a blíž ten návrat, tak samozřejmě se těším strašně moc, až zase klukům my zase s klukama budeme bojovat všichni společně. Tak samozřejmě ty cíle musí být co nejvyšší, takže řeknu asi tady ve Spartě nějak bojovat o titul a vyhrát pohár. A samozřejmě ohledně té reprezentace, což bude hlavně na trenérech a na mých výkonech. A asi dostat se na Euro. No. Ať už to u 21 nebo se seniorskou.